Tak a teďko, k čemu je v této hře jakoby hlava? Vidím, to je váha. Jo, AP je počet životů, rozumím. Váha, AP. Jo, to je takový, jakoby spíš takový doplněk toho, co teď tady prostě k tomu já mám. Dobrý, tak já je prostě koupím, protože proč nemít víc životů, že jo? Bude za ně Metalhead XD, ano, přesně tak. Jo. Assembly, tak kde je ta hlava? Tady. Výborně. Hodně streamerů říká, že ta hra vypadá na streamech, viděl, kdy už skutečně je. Takhle, na stream jsem se teď koukal, bo to vypadá asi jakoby v rozmazaně, to chápu, no. This one's a request from the Archibus group. Raven, this request comes from Schneider, an Archibus subsidiary. The mission will take Bonadea Dunes of Western Belius. Our coral investigation there is being blocked by the Strider, a Rubicon Liberation Front mining ship. You are to destroy it. The Strider is a mobile resource base that was extensively weaponized by the Liberation Front. Call it the crowning glory of their efforts to militarize into an anti-corporate force. Your attack will focus on the Eye, a giant laser cannon connected directly to the main generator. It's protected by a shield, which is powered by auxiliary sub-generators. These should be your first targets. No. This concludes the briefing. Good luck. No. To zvládnu. Ještě jednou. Já se brně skočím. Time for a little self-promotion, 621. Vypadá to, že to je podle vás ten pan Lovanoto 16 v tobě trackuje. HQ will be sure to remember your name. OK. To ta FFF 16 byla vážně jakoby tak špatná v tom betrateu. Jaká má ještě nějaká hra, která je takhle jakoby rozbitá na Twitchi, kvůli betrateu, přemýšlím. No i ten Kingdom Come je jakoby divnej, že jo, v tomhle. Commence mission. First, get through all that dust and make contact with the Strider. Mhm, to je kde? Počkejte, já teďko... Tak já mám takhle prostě vypadá jednu zase úplně jinak, jo. Unidentified AC. Must be one of the corporation's dogs. Activate the eye. Burn them away. Yes, sir! Cyberpunk byl žalostný, to bylo vážně tak strašně špatně na tom Twitchi, jo. What the fuck? Jak? Aha. Oh. To si děláš, prdel. To dělá tamhle to ještě mnou. Tak to je masakr, ty vole, ale to dá. Ouch. Jak ty mám dopadale uhnout, ty vole. Wow. Kámo, to je jak Radan a ten jeho začátek s tím lukem, že jo, který má. Jo, a toto je restart úplně od začátku, jo. First, get through all that dust to make contact with the Strider. No, takže já to budu možná takhle po kraji. Třeba tam doletím, já. Třeba.
chvíle je. Jo, takže to oko je tam přede mnou, jo. Tak je to správně. Teď, jasně. Takže tohle je akorát o timingu. Aha. Jasně. Co si děláš? Jo, zase mi vám zdá, že je tak jako dostat dobrá cesta, prostě uhnout občas. Počkej, tohle je celý ten jeden velký mech? To si děláš, prdel. Tohle to je ten boss? Tohle to celý je ten boss? Ty krávo! Počkej, to si děláš. Holy hell! Jak jsem dostat nahoru do prdela? Dokážu já trefit tu věc aspoň. No, tak jsem dá zvědavý. Zjeďte na volu, ale já si k němu dostat. Je, a tak, takže taky má nějaký obraný. Máme jí? A teďka bude stát prostě. No, teďko najednou teda vypadá stokrát líp počítače. Aha. Ne, nech se to spadlo na mě. Ty, tak toto to měla být třeba normálně jako první mise, kámo. Holy shit. Tak já se teda koukám jakoby hrozně lítá. Tak mě zajímá se třeba to, jak dokážu vylekit tuto stranu. Já to musím. A postupně. Yes, no, protože to po generskému vrtelníku, tak to najednou nebyla tudy, přesně tak. Jako to teda vypadá třeba úplně mega famózně, jako jo. A. Jak já mám má ten defense system? Tak zkusme to zjít tak. A je to, ne, stojíme, čekaj. Možná zkusím se z tu ruku? Výborně. Yes. Výborně. Jestli se takovým refreshing kvůli toho, to jsou prostě krátký mise. Jo, že to je refreshing v tom, že to jakoby nechce zase tak moc odhráčit tahle ta hra. Prostě stavíš si robota a jakoby zabíjíš lidi. Na lidi. Rozumím. Jakoby rozhodně to bude mít svoji cílovku, vystají, jak jsme se bavili v chatu, že jo? Teda tohle je nějaký docela problematický... Máme ho? Máme. Jo.
skvělý. Ne, to snad ne. Tamhle koukám nějaký další generátor. Skvělý. Tak, ale vrazme nahoru, jo. Vyletíme tam vůbec, čo? Vyletíme tam. Ne, to snad ne. Počkej, to je opravdu fyzicky jako veliký oko. Ty, kámo, tak tohle je najednou tak strašně zajímavý design. No a teď mi kámo řekněte, kde jsou ty zbylý generátory. Pode mnou? Yes. Skvělý, takže to je další. Dneska to aspoň golo vypnul po nějakém bossovi po několika hodinách. To mě teda zajímá, ten boss je s vámi daleko ode mě, tyjo, teďka. Aha. A ten generátor je pode mnou nebo je nade mnou? Pode mnou. Asi teda. Je tady je, kámo. Jo, výborně, tak ho tady spadnu až dolů. Mám ho? Ne. No, tak tohle je kam ale painful, ty vole. Jako já chápu restrikci toho levelu, ale tohle je dost problematický, protože jak se mám takový já dostat dolů, sakra. Prostě tam přistaň, lol. Jo, to je taky dobrý nápad, ty vole. Prostě ty kově chceš, abych používal herní mechaniky, zbláznil ses? No. All sub-generators destroyed. The ice shield is offline. Head to the front segment and hit the target. Takže já mám teďko sundat celý, jakoby, literálně to oko. Tak tohle je mazec. Okej. Okay. Teďko musím nějak vylít nahoru. Tak já mám bajer jako nula životů. Jo, tam je další plošina, tak skvělá. Aha! Dobrá práce. Jakože, haha, staj. To už tady dlouho nebylo, to bylo. Tak. Teďka budu mít asi checkpoint po těch motorech, že? Počkej, vážně mi to hodí na začátek? Vážně? OK, tak to tam je teda přijde dost jakoby zvláštní v tom. No. Tak se to kámo hodíme celý zvuk. Ne, prostě. Těžký to bylo, ano, těžký to kámo nebylo, ale spíš to bylo jenom. Tak.
ten generátor to prodal lidi se mnou? Není. Aha. Dobře, takže znova. Nahoru. Teďka tam musíme okolo toho oka doslova, že? Nice. Teďka bude třetí tady ze strany, že jo? Stoj. Tamhle. Ajde. Takhle, kapitán večer měla být jakoby pro mě mechanika. Když teďka já mám jakoby málo stamany, tak bych prostě měl změnit build na nějaký jakoby rychlej lítací. A byl bych v pohodě. Takže já mám prostě akorát klasicky jakoby špatný build na plotu misi. Asi se zdá. Tak a ten poslední zase dole, jo. Ah. Yes. Generátor? A tamhle. Tak proč se natočný zase? Já jsem kam úplně v pohodě, já akorát se tady točím na židli. Tak, nahoru. Aj Matuši. Skutečně dobrá hra. Ale jakoby to, že se tady hraje dobrá hra, tak poznáš po dobu, že tu diváku standardně. Dostat ty vole osm. Tak já mám tak, kdyby každá mise byla taková, tak to je úplně normálně do píče, ty vole. Jako tohle bylo třeba úplně perfektní, ale jakože úplně perfektní. Ano, možná by tam mohl být ten jakoby quick save mezi těma motorama, to je úplně jakoby jedno, že jo. Ty kráso. You must be the handler, I presume, for the independent mercenary Raven. Honored to make your acquaintance, V2 Snail. I understand you want to join Operation Wall Climber. You do realize that disposing of some Liberation Front garbage hardly qualifies you. Know your place, you meager dog sitter. The answer is no. I hear you're deploying V1 again. Must be rough only having one good pilot to rely on. Oh?
Are you suggesting your dog can take Freud's place? You'll see. Just give us the chance. Very well, then. We're also deploying V4. Who's been equally brazen of late? Let's see how they both perform. Když se vrátí do mě Šnek, Snail, tak mě teda zajímá, co mě to bude čekat, jo. Zeptám se, jak daleko je teď ode mě nějaký další veliký boss fight? Vy co to hráli? Nebo spíš viděli aspoň Gold, takhle bych se zase zeptal. Raven, your work on the Strider deserves commendation. I am thrilled to have issued you the request. Allow me to introduce myself. I am the Archivist Group's mercenary liaison. V8 Pater, at your service. I think I'll enjoy doing business with you. A krátce bych je takový nezajímavý, protože to je vteřední mezi korporacemi, to jsem pochopil, no. Je to odsaď možná 2 hodiny hraní. Ty krávo, to je daleko. Počkej, co je plasma? No, já to člověče možná zkusím tady vymyslet nějaký. Co je tohleto, kámo, sakra? Jo, takže to je prostě jakoby těžší, větší launcher, rozumím. No, ale bych tady jako chtěl zkusit to tělo. Medium weight core part, heavy weight tank. Jasně. Zajímavý, podle čeho se mi, kámo, do prdele určuje ta váha tím pádem, ale... 900, current load. Medium. Tak sválně ruce zkusíme, jo. Lightweight, arms part. Nohy. Stejná situace aktuálně. No, já jsem okámo ten booster. Vezmu si tohle. Nějak to prostě složíme. Prostě třeba to nějak dopadne, ty vole. Třeba. Jo, chápu, takže prostě pokud potřebuješ, jako pokud chceš hrát těžký vole, tak prostě potřebuješ nohy. Takže jdeš prostě od nohou. Okej. Okay. Tak pak mi dá teďka schválně. This request comes straight from Archibus headquarters. They want you to assist with a mission the corporations are calling Operation Wall Climber. This is V2 Snail, leader of the Vesper 2nd Squad. I will chair the briefing for this mission. This is an operation of my own design. Consider it a privilege to be called to participate. You will be attacking the Wall, a key trading outpost fortified by the Rubicon Liberation Front. The rabble have formed a defensive line comprised of artillery and MT squads. Break through the line, then make your way to the top of the wall. There you shall find the Juggernaut, a mobile heavy artillery platform. Destroy it. V4 will also be participating in this mission, infiltrating through a separate route. However, be aware that Balaam has also taken a crack at the wall, only for their vainglorious hopes to be dashed. Do try not to die like a dog out there. Okay. Tohle zní kámo zajímavě. Your objective is to take the Liberation Front Fortress, the wall. Show them you're worth the credits, 621. Takový lego tohleto, tak trošku. No on to je člověče spíš prostě to, že se doslova stavíš byl. Stavíš prostě byl, ty vole, podle... Commence mission. We'll start by clearing the way for Archimus. To chci dělat, no. Take out the Gatling cannons protecting the city, and the Baus Tetrapod MT further in.
There's heavy fire coming from up top. 621, keep an eye out for cover. You'll never climb a wall, Corporation Dog! Ah! Coral! Abide with Rubicon! Yeah, takže to je přímo stízdí, tam je na mě, už to vidím. Jo, takže já se nemůžu jít úplně koukám jako na klus. Tak já mám ten Stegger je strašně zvláštní mechanika v tomhle tom. Znáš roboky, no? Ne, tak to mi člověče fakt mě to vůbec neříká. Jak jsem dostal ten myčtečko? Od čeho? Ještě jsem vás spál, ještě jedno. Záda? Počkej, taky nic, ty vole. Jo. Já tam vlastně vážně nemůžu se takový ani chvilku. Tady je kámo zbytky nějakých starých baráků, kámo, to správně. To bývá strašně zvláštní. Jaká je pro tebe nejlepší mecha franchise? No Gundamy. Gundamy ale v době, kdy ty vole se po Gundamy někdo staral. Prostě Gundamy dneska bohužel ty vole úplně mrtvej jakoby žánr, protože prostě... Myslím, že to tohle dělal Bandai, já jsem prostě úplně vyjebal. Je to ACčko celý, aha. Nice. Tak já bych dostala teda žiju jakoby opravdu po kousek, vička. Tak já bych tady ta misa je tak jakoby hrozně zajímavá na jednu. Odkud to bylo? Video rekord. GeForce Last Words. Gundam je známý dneska jak většinou v Japonsku, no protože kámo nikde jinde, oni jakoby na trh necílej. Prostě toto je vlastně hele, první hra s velkýma robotama, podle mě, od dob Metal Gear Solid jedničky. Nebo možná jakoby asi ne jedničky, ale kápeš kam tím mířím. Vypadá jako sračka, ty vypadáš jako sračka, kámo, ty vole. Co to jakoby se nevylučuje, jestli se jakoby chápem, jo, ale... Au. Pain. Já tam musím, kámo, restartnout vážně celý? Vážně. Dobře, takže tohleto je celý jakoby na long, takže já si vlastně vezmu dvě jiný zbraně, schválně. Interesting. Dobře, vemu si prostě kámo dvě bazuky, ty vole, fuck it. Jako pro fatoušky, je to vlhký sen, to já chápu, ale není vás moc, no. I když zase jakoby záleží. Jak jsem už jakoby říkal několikrát, mi prostě přijde, že je dobře, že From tak nedělá hry, jenom pro mainstream prostě. There's heavy fire coming from up top.
never climb a wall. Corporation dog! Coral! Combine with Rubicon! Life of the... How? Uhno. Stamina. Výborně. A žijem. Máte v plánu být nějaký mulťák? No prej to mulťák já. Prej to mulťák mám. Akorát se zabavíme jakoby asi o nějakým kompetitivním prostě PvPčku, no, co třeba prý, taky jsem viděl, že prý bývalo nějaký opravdu jakoby těžký PvP na PS3 v těchto hrách. A zase, no, PS3. Tak já vám krásně obešel. Nice. Já se dám kamo do prdele vůbec dostat přes takovouhle salu. Já prostě jdu rovnou. To je ta fortressa tohleto. Aha. Oh, shit. Výborně. Ne. Krávo, dobře. Bože, to je sračko, milo. Že kámo, to já skončím tím, že tady sundám tu fortressu. Protože na tohle to nemám asi dneska úplně nervy, ty vole. To je síla. Dělá se ten trénink, kde to hrásím. Nemám na to bohužel čas teďko. Take out the Gatling cannons protecting the city and the Baus Tetrapod MT further in. There's heavy fire coming from up top. 621, keep an eye out for cover. Když to tak já zase jakoby koukám, že taková ta metodičnost, těch klasických From Software hrát tam takové tak nějaké. Kdybych tady tohoto mysli dělal třeba po druhý, tak bych asi tušil, co mám přesně dělat. Což taky je v pořádku, že? Odkud to kámo na mě kurva pořád vítá. Nahoru? Ten boss, u kterého tady ragevala aspoň také třeba třetí, čtvrtá Alginary. Jo. A ta do té doby tak děláš pořád to stejný, to kápu správně, jo. Z dobré září. No, Starfield bude člověče dostat peklo, no. Takže dokonce možná můžu i obejít, kámo, to je zajímavý, ty vole. Dobře. Ne?
stop. To jsem to nějak strašně přehnal, tyhle s tím Ashem. Jak se náš tragicky dělá? Tak já tam horký počasí. No, to dělá spoustu jako různých věcí, ale rozumím. Já to vlastně nemám, já neprojdu tuhleto misi, kámo. Neskutečný. Main system activating combat mode. Commence mission. Tak možná to beru teď zpátky. On se řekl možná, že je dobře, že to má takhle krátký ty mise, protože to je těžký i takhle jako píče. Jež už ta pibla. Wow. Tamhle, teď uhnu. Máme obě? Doufám, že jo. Tak stop a jdem nahoru. Ne, já tak mám nevyletím prostě. Dobrý, takže to vezmeme ze spoda z toho do toho odliše. A letíme. Aha, tamhle je. One repair kit remaining. Máme je? The friendly MT squad will take care of the city. You take care of the Baus tetrapod MT 621. Tak, jako to uděláme, teďko to uděláme správně, takže zprava půjdeme normálně na Heigra. A zkusme sundat ty věže. A to já koukám jakoby druhá strana toho místa. Jo. Ha! Ty vole, kámo. A dobře, už toho dneska plný zuby zapínač na Subchat, děkuji. Asi kámo, uděláme za ten týden test, že prostě pojedeme akorát za Subchatem, ty vole. Tak, a bude klid. No repair kits remaining. Tak. Můžete prostě mi někdo pingnout moje moderátory z Discordu, ty vole. Tak, děkuji. Tak, výborně. Dva. Tak, a tamhle je třetí místo, vidím správně. Jo, je tam. Dělal na šestém díle Miyazaki, i na tomhle tom dělal. A podle mě to je docela dost poznáno. Destroy 10 Gatling Cannon and Tetrapod MP, ty vole. Nedělal? Nedělal, vole, určitě jo. Počkej, já můžu tu Fortressu vážně snipnout odsud prostě? Ježiš, tak to je hrozný číst toto, ale.
lol. Rána, rána. Prý na tom dělal nějaký nováček. Kámo, tak jestli tuhle tu hru dělal nováček, tak to je ta totální blázka. Nováček. Tak a moment, teďka ještě jedno. Můžeš prosím jít ke mně blíž? Asi koukám, že úplně něco. Tak, jedna. Mhm. Já jsem vážně trefil tu zeď. Bože. It's over, Anakin. I have the high ground. Ne! 50%. To prtele, to je taková kunda. Teď, dash. Bože. Jste nějaká, já jí vlastně kámo, moje fakt nesundám tu protresovnuska. Jo, tak je tady u těch cílů koukám zase víc. Takhle high ground úplně nevyšel, no. Ano. Počkej, jak to jsem dostal z tegra teďka? AP at 30%. Mám jeden život, jo. Tečko. Tady stojí nějaký úplně random mech, ty vole, bez pohybu. Krávo. Ne, já tak já prostě normálně nedám dneska. Fakt tam mám dneska plný zuby, do píči. Všeho. Dobře, takže pojďme teďko teda logicky, já prostě chci víc stameny, jak to udělám? Jak bych to chtěl udělat prostě? To prostě nemůže být náročný, ne? Toto to je nižší váha, nižší load. Dobře, takže já jsem si vrátil zpátky tu hlavu teďko. A zkusme to ještě jednou. Main system activating combat mode. Commence mission. We'll start by clearing the way for Archibus. Take out the Gatling cannons protecting the city and the Bounce Tetrapod MT further in. There's heavy fire coming from up top. 6-2-1. Keep an eye out for cover. You'll never climb over. Ta haptika je člověče na jednu jiná. Bahamare, zapneš ten stav, který jsem o tebe chtěl třeba před 10 minutama. Nebo ti to mám poslat, jestli mi takový to věci, ty vole. Ono to má aptiku, jo jo. A dost výraznou právě jako no. Jakoby tohle toho bych nechal, vlastně se vážně rád nechtěl no. To bude stát úplně za píču. Počkej, odkáč, tamhle? Jo. Koukám, že i s kamerou tady občas si koukám trochu problém, ty vole, ale to se asi dá zvládnout. Můžu zaměření, prosím? Děkuji. Ah, já to fakt nedoletím. Nedoletím, prosím.
ještě znova. Tak, necháme ty fléry nahoře. Tak, a ona mě ještě pořád nevidí, takže můžeme klidně jako začít. No tak já bych jenom krát řekl, že to AI, jako by fakt stejně to vylepíču v tomhle tom. Toto tam rozhodně jako by mělo být lepší. Teď se dáme kam spadnout. Teda se chyde sáhem, no? No, já bych člověk řekl, že to asi, jako, že to asi docela odpovídá, jak to chce. Tady zase daleko lepší být jako na nějakou velkou vzdálenost právě kvůli těm abilitám. Au, skvělá práce, Petře, skoro. Teda ta Fortress má dán neskutečný život. Takže jsem kámo zase na jeden životečku, jo. Pojď blíž, ty kundo. Pojď blíž. Na dvě rány. Možná to zvládnu. Možná. Tak, pojď. Pojď. Nice. Konečně, ty vole. Tak a to pokračuje teďko s vámi, jo. Díku. Dneska tě zklamuješ pozdě. Prosím, tak je pro mě díky, děkuji. Dobrý den. Ne, já mám tak toto je najednou třeba ale hrozně jakoby dlouhá mise. Já mám nula životu. To nebych jakoby rád, že mám nula životu. Vesper is an elite. But remember, even Balaam couldn't crack the wall. Don't count on him too much.
Obrně strašným dílově tam bych je zjednuduší, že tam máš poťáky na hýl a tak dále. Že takováhle věc nebyla jakoby v původních Armored Core. Co mě zabilo? Co mě zabilo? Kde jsem umřel? To jsem jako zakopnul nebo prostě, za to byl animák, jo? Ok, tak to jsem to neviděl. Zabil tě Infark, to bych čeho tě možná i věřil. Já jsem vlastně ve strašných dílech prostě nebyly žádný, kdyby se směl životy a auto. A snaž se. This is V4, Rusty. You're fast. Guess you're sharper than they say. I'll have to step up my own game. The numbered Vesper is elite. Remember, even Baylor couldn't crack the wall. Don't count on it too much. Stamina, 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 stamina. Skvělý. Jako začínám koukat, že je to teď výrazně lepší v tom, že už se člověk zvykne na ten build, který hraje. Aspoň část ještě. Kdyby se musel třeba úplně super. Nice. Tak můžeme dělat teď klidně, jo. To je tam za tu bránu? Yes. Takže jak já mám baví to, že tady jsem vlastně schopný sundat si vole robota. A nemůžeš otevřít dveře. Resident Evil style. Já to rovnou léčím. Tohle se podle mě takhle vlastně se hrát nedá. Tak kam nás to aktuálně posílá, ty vole? 621, I've dispatched a supply, Sherpa. Make sure you resupply. Make sure you supply, jakože náboje. One of the infamous handler Walter's hounds. Interesting. You ready to climb the wall? Tak dva ve jedna, jo. That's the juggernaut, heavy mobile. Ah! That would recommend taking head on. Won't be able to keep up with steel hands. I'll distract it while you hit its blind spot. AP at 50%. You okay? Watch out. It's coming. Chceme teda se nějak dělat ty blind spoty, kámo, ty vole. A, výborně. Aha,
druhá fáze jsem sám, jo? Dobře? Okej. Okay. Já jsem ho kámo fakt neviděl. Čau, Patriku. Tak já na to zase teda obávám, že asi nezabiju ty vole. Děkujeme, podle čeho člověče bych mu mohl dát ten stagger ty vole. Záda prostě? Já budu tam vlastně člověče muset toho obejít a dát mu úplně ideálně třeba ránu prostě nožem. To bychom asi možná mohli zkusit, ne? No, takže to je prostě blade raketa, ty vole, no. Ok. Jedem. To zvládnem. That's the Juggernaut, heavy mobile here. I wouldn't recommend taking it head on. Won't be able to keep up with Steel Haze. I'll distract it while you hit its blind spot. Aha! To se dá takhle dá jakoby segregovat, jo, lol. Aha. Jo, tak to vypadá se jako dobrá cesta. Tak já to normálně nejde prostě. Já nejsem schopný se dostat jakoby k němu dopředu. To je zajímavý ty vole, jak bych to chtěl jako... Dobrá práce. Děkuji dva, jedna je to úplně perfektní, prostě přesně v tom, že on jakoby zaměstná a já ho pak vemu ze zádu, ale... Tak teď. Sekat prostě, jo. Understood. Raven, I just got an update from Snail in command.
toho. Enemy reinforcements incoming. If I don't intercept them, we're both toast. No, takže já prostě potřebuji, aby na mě kámo najel. A já mu prostě uhnu a dám mu ránu ze zádu. To asi jinak nepůjde udělat. Jo, takže on bude prostě stát na místě, jo. Jo, jasně, a teď. Ne. Dá se mu ještě v této fázi damage, nebo ještě pořád ne? Teď. No repair kits remaining. Tak já mám takhle to jakoby vyčízovat, to je strašně šílený. Jo, znova a teď. Au. To je takhle o tom stagger bar, když no. Pojď. Au. Počkej, to je strašné to. Kámo, tohle je strašně divný. Prostě jakoby přijde, že... Jakoby neexistuje build, který by byl na tohleto dobrý, ty jo. Jako jasně, že ho kámo sundám, ty vole, ale... Tohle je strašně divný, ty jo. Au. Tak a pořád někdy zaplit to subchat nebo co? Neskutečný pán. Možná by mělo stačit tyhle ho stackovat těma malýma zbraněma a doufat si byla. Teď. Nice! Ne! To snad ne, kámo.
dost. Je tady mikromexelka, to je vážně moje smrt. To mě fakt zajímalo, co dělám kurva špatně prostě, jako jo. Že přijde mi, že nemůžu mít lepší build na tohleto. To maximálně, že by tam byla nějaká mechanika, která dává stek, kterou je prostě já jako nepoužívám. Nice. Máte to pravdu, ty hitboxy máš ty jako vidím. Tak co? Tohle last, jo. Jo, takže on je schopný doslova mě tady kajtovat takhle vzduchu, jo. Ty, píčo, to je šílství. Jako, já už kámo vidím jako nějakýho zoufalýho hráče, který hraje casual hry a potom si koupí. A uvidí pak tohle to kámo. Jako teda takový vole. Tak asi počne. Bude dneska ještě vovka, jasně, že nebude vovko dneska. Holy shit. That's the Juggernaut, a heavy mobile cannon. I wouldn't recommend taking it head on. It won't be able to keep up with Steel Haze. I'll distract it while you hit its blind spot. That's the stuff. Walter knows how to pick him. Watch out, it's coming. No, tak to byla moje nejrychlejší první pátu dýna.
Proč kámo nemůžu do prdele najít takový jediný okno, ve kterém bych ho prostě trfnul? Proč? AP at 30%. Prostě by se kámo má jako nějak učil, tyhle ten robot, to je prostě blbost, že jo, tohleto. Tady mašiny tohle, já jsem prostě musel trefit. To není možný, to prostě kámo není možný normálně, ty vole. Prostě tohle to nemůže být těžký, kámo. Tak moc. That's the Juggernaut, heavy mobile cannon. I wouldn't recommend taking it head on. It won't be able to keep up with Steel Haze. I'll distract it while you hit its blind spot. Tak, výborně. To bylo kámo MPčko, je to možný, takže on má jakoby nějaký vlastní štít ještě k tomu. Ne, počkej, to bylo od toho... od toho druhého frajera, že? Stamina. Stamina. Tamhle. Petře, pomalu, jo, pomalu, pomalu. Korobiči, čau. Co? Paši, kamo, takže on má ještě jakoby na stranách štít, jako děláš si ze mě píču? Co to je, bože, můj zas hovadilo se toto, ale? Tak s tím mám kurva dělat s tím pánem, ale... Kámo, to není možný normálně tohleto, fakt. Dobře, já teda kámo vyhodím tohle. A tam musíte zkusit najít nějakou zbraň, která by třeba mohla tohle občas fungovat. To, co tam jde, když tam mám shinu, tohle to je prostě Armored Core, to je takový, no, simulátor mechů. Bezkrát taková velká bůh korporace. Ale já mu kámo nedávám slep z toho. Takže to je úplně k ničemu. Vždycky je má ničím krytý. Dobře se spodí. Já prostě přesně vím, co mám dělat, ale prostě to kámo nejde.
asi takhle paramu kámo nevydám, protože je prostě upravenější. Kde se otočil? OK, dobře. No, teďka bych můžu dát samozřejmě rád, že jak se otáčel, ale... Nice! Chci být štětko, ty vole. No. Koneč. Tak, ještě to uděláme čtyřikrát a možná to zvládne. No, to dojdu právě, že nápoje dřív mě tím tempem, chápeš? Zajímavý. Prostě kámo, nejde to. Prostě to nejde zabít normálně. Co mám kurva dělat, ty vole? Já nemám žádný možnosti jako nástroje další. Mám prostě akorát raketomety 2. A pak mám prostě minus. A pak mám akorát zbraň navíc. To je všechno. Co bych tady do prdla dejdeš? No. Stegra? Ne, jo. Tak teď bude vlastně najednou problémy dát pomalu i tu první fázi tím tempem. Podle toho, co máte zase. To jak to reaguje? To je prostě blbost. Ne, to bylo. Na všechno, co já mám, tak má vždycky reakci. To je moje šílenství, kdo to fakt dělá. Ne, tohle byla moje chyba, to jsem pojebal, no. Tak, teďko stagger. Konečně, máme to. Počkej, vážně? Vážně to přežil. To se dělá na šprdel. Bože můj. Se pan za to víkendu, já jsem zítra pryč a možná přijedu odpoledne a pak se uvidí, no, protože plán mi bohužel schořel původně. No. OK. Tady to dá, myslím, že můžeme kámo úplně v pohodě katnout. One new message. We're war buddies now. It's during Operation War. Zazvoně skipnu.
Tak. Takže. Hele, já teda zkusím dát nějaký jako early impressions, jo. Hra je to skvělá. Ale teda osobně si myslím, že to všichni strašně přehodnotili teda. A mně prostě přijde, že tato hra bude mít naprosto fenomenální boss fighty. A který se asi jakoby inspirovali nějakýma podobnýma titulama od From Softwareu. Ale přijde mi, že dostat se k těm bossům bude extrémně otravný. Jestli mě chápete. Jo, a tohle je přesně jakoby jedna z těch věcí, která mě úplně odrazuje od tohoto jakoby dohrávat. Protože já vím, že to bude 5 random misí a pak jakoby jeden zajímavý boss fight. A tohle je prostě přesně to, co já dělat nechci. Jo, jakože stavení toho mecha je zajímavý, mechaniky jsou strašně jakoby zábavný. Je to těžký jako prase a to je super. Protože to je challenging a ta hra je teda nakonec jakoby celkem krátká, co jsem slyšel. Ale teda rozhodně bych neřekl, že to je 9 z 10, teda ani náhodou. Jakože podle mě to bude 8 v rámci zpracování toho zvuku a toho zbytku. A to třeba, jak říkal Gelu, že to je 10 z 10 vizuál a hudba, to bych teda rozhodně neřekl, že je pravda teda. Jakože, řekl bych, že prostě většina těch věcí jakoby nadprůměrných a že to jakoby je dobrá soulovka, ale teda soulovka, jakoby dobré jakoby prostě, no, prostě dobrá mechárna, to je asi to správný to říct, ale teda rozhodně bych neřekl, že to je ty vole jakoby tak strašně zásadní titul, aby to člověk musel hrát, no. Ale prostě možná, že je problém v tom, že to má člověk porovnání s těma nejlepšíma hrama během tohoto roku, co vyšly, no. Jakože fakt těch titulů, které letos vyšly a byly skvělý, tak bylo hrozně moc. A teďko najednou prostě po Baldurech a po Zelgi, tak prostě všechno je špatný v úzovkách, no. A za pár dní vychází Starfield, že jo.